Dobrý večer vám všem, které zajímá obvyklá dávka toho nejlepšího, co se dnes stalo ve společnosti. Dnešní bulvárek právě teď začíná. Pohodlně se posaďte, těším se na vás. Jaký má zpěvák Noid Bárta nesplněný sen a jak vychází s Lucií Bílou po rozvodu? Uvidíte už za chvíli. Hostem dnešního bulvárku bude tanečník a zpěvák Matt Pardus. Naše reportérka Pavlínka vyrazila za hokejisty a máme pro vás exkluzivní rozhovor s hvězdou NHL Martinem Strakou. To vše a mnohem víc dnes v bulvárku. Drsný rocker Václav Noid Bárta se objevil na rockové párty a bylo vidět, že se cítí jako ryba ve vodě. My jsme si idola českých žen nemohli nechat utéct a exkluzivně jsme ho pro vás vyspovídali. Tak co dámy, máte šanci? Muzikálový herec a zpěvák Noid si s náma pokecal a probrali jsme toho opravdu hodně. Jeho velkou láskou je jeho současná přítelkyně modelka Eliška Bučková, se kterou se před nějakou dobou zasnoubili. Kde se vůbec s Eliškou seznámili? Jsme spolu 2 roky, seznámili jsme se na Facebooku a byla to hezká historka, milá, romantická láska přes internet a jsme spolu šťastní. Upotovala mě samozřejmě nejen svojí krásou, ale hlavně s svojí, abych to řekl, neposkvrněnou pověstí. Noid to nemá vůbec jednoduché. Spousta chlapů se po jeho přítelkyni otáčí. Jak to řeší? Žárlí na ní hodně? Já nejsem žárlivý typ. Zvládám to, když někdo přijde nějaký frajer, bude psát někam na Facebook, nebo i přijde, když s ním budu tady u baru, tak mu samozřejmě seknu. Ale že bych potom nějak šel a že bych jí kontroloval telefony nebo Facebook, tomu se nesnížím. Není žádným tajemstvím, že byl Noid ženatý s nejúspěšnější českou slavicí Lucií Bílou. Po 2 letech šel však pár od sebe. Lucku, Noida a jeho snoubenku Elišku spojuje společný muzikál. Jak spolu s Luckou vycházejí? Myslím, že náš vztah je vynikající a je velice kamarádský a je lepší než ten vztah, co byl třeba dejme tomu před těmi 5 lety. Lucka je výborný člověk, mám jí moc rád. Jelikož jsme hrozně moc vědaví, zeptali jsme se, jestli má zpěvák ještě nějaký nesplněný sen. Třeba jednou bych rád odjel do cizí země, třeba do Afriky, třeba hlídat rezervace od pytláků. To by byl takový můj sen. Proč zrovna tohle? Protože mám strašně rád přírodu a nemám rád pytláky. Vašek už v příštím roce chystá turné se svojí kapelou, kde představí své nové CDčko Rány. Naše reportérka Pavlína dnes opět vyrazila do terénu a na koho tam nenarazila? Já vám jen můžu prozradit, že to byl tak dobrý rozhovor, až se z toho našemu kameramanovi pořádně zamlžila čočka. Tento týden si na své přijdou hlavně dámy. A to proto, že vás zavedu do světa vysokých a svalnatých chlapů. Ano, správně, budou to světoznámí hokejisté. Já už vedle sebe mám Martina Straku, kterého jsem potkala na jednom focení. Krásný den, Martine, já bych se chtěla zeptat, jak vás to focení bavilo? Tak, jak se na začátku povídala, nevím, jestli vysokých a svalnatých, ale menších a méně svalnatých, ale jo, já jsem to užíval a holky byly moc hezký. A mě ještě napadlo, co partnerka by na to říkala, že jste se tady tak fotil s takovýma krásnýma ženskýma, nežárlila by? Tak to nevím, manželky se budou muset zeptat, až to uvidí, tak to zhodnotí a doufám, že bude v pohodě, protože se tady nic špatného nedělo. No já vidím tu pusu právě na vaší tváři. Jsem zapomněl smazat. Tak doufám, že to veme. Mě by ještě zajímalo, vy jste s Jaromírem Jágrem velcí kamarádi. Jak dlouho už se vlastně znáte a jestli vzpomínáte na vaše seznámení? Tak známe se od mých 20 let, takže to je momentálně 20 let, takže bylo to vlastně v 19 letech, jsem měl za něm nakladno, protože on už působil nějakou dobu v NHL a já měl to štěstí, že Pittsburgh Penguins si mi vzali a šel jsem tam za ním, tak jsem ho chtěl potkat, než vlastně odletím do Spojených států, tak jsem měl za něm nakladno a tam jsme se seznámili a fantastický kluk a do dneška se nezměnil, takže vždycky jsem šťastný, když ho můžu na chviličku vidět. Hodně fanoušků by mu přálo, aby si konečně našel nějakou tu partnerku a teď se právě rozešel. Proč myslíte, že to tak dopadlo, ten jeho vztah? Tak to nevím, to by asi měli zhodnotit oba dva. Já bych se tady do toho asi nechtěl plést a to bych asi nechal na nich tady dnes. Jakou ženskou byste mu třeba popřál? Já myslím takovou, jakou měl. A ještě by mě zajímalo, vy prý nerad mluvíte o tom, že je vám teda 40. No, to mě nevadí. To mě nevadí. Já jsem spokojený, kolik mě,
Někdy se cítím navíc, někdy na míň, takže to je podle toho, jak jsem utánej, ale jinak já jsem spokojený. A plánujete zůstat ještě na ledě delší dobu, nebo spíš už budete někde za křeslem sledovat zpozdálí? Tak letos to dokončím tu sezonu a uvidím, jak na tom budu fyzicky a hlavně zdravotně, to je vždycky nejdůležitější, jak se člověk cítí a momentálně to jde, ale jak povídám, dokončím sezonu a pak uvidím. Hrozně se mi potí čočka. No, tak jo, jo, to tak tež. tak to byl Martin Straka, já vám děkuju moc za rozhovor a během tohoto týdne uvidíte ještě další světoznámé hokejisty. Kamila Nývltová se proslavila díky pěvecké show X-Factor. Ta odstartovala její kariéru a mohli jsme ji tak vidět v řadě muzikálů. Například v Angelice, Kleopatře nebo Drákulovi. Co chystá zpěvačka pro své fanoušky na Vánoce a kde ji zrovna můžete potkat? Podívejte se na následující reportáž. Mladá a talentovaná zpěvačka Kamila Nývltová, která nyní hraje hlavní roli v muzikálu Aida, zrovna není hvězdou bulváru opředenou skandály. Spíše na veřejnost působí jako slušňačka. Proto jsme se rozhodli jí vyspovídat a nějakou tu pikantérii z ní dostat. Jelikož jsme Kamilu potkali na narozeninách elektronické cigarety, zajímalo nás, zda ona sama kouří. Já teda vůbec nekouřím, ale byla jsem sem pozvaná se Zdeňkem Podhůrským, tak jsme sem přijeli společně autem se podívat a určitě to i podpořit, protože tyhle cigarety nesmrdějí, což je samozřejmě dobře. Občas si třeba dáme sem tam nějakou slimku, ale to fakt výjimečně, jinak nám to moc nechutná. Tady se nám zpěvačku nachytat nepodařilo, jedna cigareta z ní kuřáka nedělá. Ani její přítel nekouří, je to totiž sportovec. On je takový blázen do sportu, že on dělá úplně všechno, on si rád zahraje fotbal, volejbal, tenis, takže mě vždycky do toho tak nějak natáhne a já se tomu nějak nebráním. Vypadá to, že tato krásná zpěvačka nám dnes nic pikantního neprozradí. Bude to asi tím, že je tak pracovně vytížená, že na žádné skandály nemá ani pomyšlení. Stíhá tady také i nějaké volnočasové aktivity? Jo, stíhám. Samozřejmě někdy se to navalí, že mám třeba týden úplně plný, ale pak je zase volnějc, takže určitě ráda peču, sportuju, ráda tancuju a samozřejmě teďka začnou Vánoce, takže mám ráda takovou tu vánoční Prahu a kupování různých pomůcek na pečení a ježdění domů, takže si vždycky najdu čas na to, co mě baví. Kamila nám prozradila, že se chystá její nový klip. Hádejte, co pro své fanoušky tato diva z duší romantičky připravuje. Bude čistě vánoční o pocitech. Já miluju Vánoce a mám ráda, když se mají lidi rádi a rodina může být společně. Takže já bych tam prostě chtěla záběry třeba od nás Krkonoš z našeho městečka, starý schody od kostela, nebo tam máme chaloupku, která je fakt zasněžená. Chci tam mít svoje psy, chci tam prostě mít záběry, jak peču cukroví, takový to krásný, co k těm Vánocům patří. My Kamile přejeme s novým klipem co největší úspěch a doufáme, že se jí budou nepříjemné skandály vyhýbat i nadále. Halina Pavlovská píše knihy jak na běžícím pásu. Je úspěšnou scénáristkou a taky babičkou. My jsme jí vyspovídali a zjistili jsme, co jí teď opravdu baví a naplňuje. Dívejte se. Hezký večer, já jsem opět v terénu a vedle sebe už mám vzácného hosta Halinu Pavlovskou. Dobrý večer. Dobrý večer. My jsme dneska na významné akci křtíme vaši novou knihu. Kde jste hledala inspiraci? Jak dlouho vznikala v podstatě? V této knižce jsou povídky, které jsem napsala v průběhu 2 let. Já píšu pro časopis Glanz a píšu pro polský časopis Blušč, jaký literární časopis, kde každý měsíc už 5 let mi vychází povídka. Takže já vlastně za 2 roky jsem nahromadila povídky, které jsou zde a ona tam vždycky se odráží. Třeba když je jaro, tak se mě zmáhá taková touha po lásce. Když něco se mi svěří kamarádky, tak mě to inspiruje. Ne, že bych je přímo udala ty kamarádky, ale je to inspirativní. Takže v podstatě ta kniha je o touze, ale taky o milostných katastrofách. O touze, která přešla. Pak je o místě, kde si myslím, že by bylo fajn jet s partnerem a užít si něco romantického. A pak je taky o tom, kam by bylo dobrý jet třeba i bez partnera, protože je to tam tak hezký, že ho vlastně nepotřebujete. Je něco, co jste si v životě ještě nesplnila a máte třeba nějaký takový tajný sen? Jo, chtěla bych slyšet 2 věty. A ty věty obráží to, co bych chtěla zažít. Chtěla bych, aby ke mně přišla moje první láska a aby mi ten chlapec řekl, za ty roky, co jsme se neviděli, jsi mladší a krásnější. To by se mi moc líbilo. A pak by se mi líbilo, kdyby přišel nějaký sponzor a řekl, přemýšlel jsem o tom, co by ti udělalo radost a napadlo mě, ty bys měla jet kolem světa
máš na to 2 roky, tady máš 2 platinové karty bez omezení, užívej si a hlavně mi o tom něco napiš. A já bych to ráda napsala. Co teďka plánujete v nejbližší budoucnosti? Nějaký třeba vlastní pořad, další knížka, co to bude? Chystám se možná napsat scénář k celovečernímu filmu, když má bude. A neplánuju, uvidím, ničeho se neodříkám. Já si moc dobře pamatuju právě váš pořad Banárové rybičky, proč už nic podobného neběží? No to ale není otázka na mě. To byste se měla zeptat nějaký šéfů v televizi. Ráda byste do něčeho podobného šla, kdyby byla příležitost. Ale to víte, že jo, šla. Já moc děkuju za rozhovor, tak to byla Halina Pavlovská. Matt Pardus, před nějakým časem možná neznáme jméno. Každopádně teď už tanečník a zpěvák, který na sobě soustavně pracuje. A náš tip je, že o něm určitě ještě uslyšíme. Matt Pardus, tanečník a zpěvák, který má českému showbiznisu rozhodně co nabídnout. Mohli jste ho vidět tancovat po boku Karla Gotta, skupiny Nightwork, Terezy Černochové nebo zpěvačky Victorie. Matt se věnuje také choreografii, spolupracuje se Sámerem Isou nebo Ivetou Bartošovou. Se svojí taneční skupinou Just Incredible Team vystoupil jako předskokan skupinám Košín nebo Lunatic. Zpěvu se Matt věnuje už od malička. Letos na jaře vydal single Love Affected a momentálně je na světě nejnovější single Through the Night. Matt chystá novou desku, která vyjde na začátku roku a jeho faninky se mají rozhodně na co těšit. A co dalšího na sebe prozradí, na to si počkejte, protože právě Matt je hostem dnešního bulvárku. Díváte se na televizi Pětka, samozřejmě sledujete Bulvárek. Se mnou je tady můj první dnešní host, Matt Pardus. Já tě zdravím, Mete. Ahoj. Čau, taky. Mete, Bulvárek, samozřejmě charakteristiku našeho pořadu asi znáš. Nevyhneme se zkrátka bulvárním tématům. Před nějakým časem hodně bulvár omílal tvoji válku. Já tam záměrně dávám uvozovky se Sámerem Isou. Nějaký takový konflikt se rozjel i si. V čem byly ty konflikty podobné? A pojďme to divákům trošku přiblížit. Tak byly ty konflikty samozřejmě byly prostě okolo peněz, protože já jsem vlastně v tu dobu dělal choreografie pro Sámera a s ním se spolupracoval nějakým způsobem, ale vlastně všechno se to vyřešilo nakonec, takže teď je to všechno v pořádku, se Sámerem vlastně děláme už 3. rok dál, takže je to úplně. Kdo komu podal tu ruku ke smíru? Byl to Sámer vlastně, jako no. Sámer mi potom volal, že by prostě chtěl dál spolupracovat, že byl s náma spokojený a že všechno fungovalo. A takže jsme se domluvili, dali jsme to za zpátky dohromady. No. V případě Jemiho to Mete bylo jak? Tam už jsme se dohromady nedali, myslím, že už se ani nedáme. A tam se jednalo o nějaký dluh, co ti Jemi měl zaplatit? No, měl, jakoby, to bylo, už to trvalo prostě skoro rok, takže už to bylo nadlouho a tak. Já si myslím, že ty se nebojíš mluvit ve smyslu, že se nebojíš ohodnotit svoje kolegy. Co ty si myslíš, kdo v podstatě je pro tebe jakousi konkurencí? Protože ty docela umně spojuješ tanec a zpěv. Kdo tady v podstatě je pro tebe konkurence? Se Sámerem do jistý míry musíte být konkurenti. Určitě jsme, ale hodně se prostě bavíme na kamarádský bázi, vlastně jak už spolu děláme 3 roky, tak já pro ně vymýšlím různé věci, pro jeho videoklipy, koncerty a tak, nějaký samozřejmě pro sebe a asi další konkurence si myslím, že je Ben, no, protože jako by ten dělal. Ben dělá super, myslím, že svoji práci na český poměry určitě výborně a jako fandím mu, no. Je někdo v českém showbiznesu, kdo ti vadí tím, jak se profiluje, nebo kdo se snaží o podobnou kariéru třeba, jako máš ty, spojení teda tance, zpěvu? No, tak jako jsou určitě nějaký lidi, ale jako si myslím, že je důležitý hodně jakoby pracovat na tom soustavně, jak jsi říkala, a nějakou jakoby soustavnou pílí, no. Zkus nám jmenovat někoho, koho považuješ v podstatě v bulváru za zbytečného, co v bulváru, v tom světě showbiznesu? Tak nevím, jakoby jsou lidi, kteří si myslím, že jako se snaží vařit úplně z vody a jako je to podle mě zbytečný. Jak se to jméno? Nevím, vůbec, teď si nespomínám, jako koho bych jmenoval. Ten se asi bojí, ale podle mýho ví, tak si to řekneme v zákulisí, z toho naše diváci budou opravdu hodně mít. Každopádně za náma se promítá klip na našich plazmách. To je tvůj nejnovější klip, pojďme si to trošku popsat, charakterizovat. Myslím, že to je u nás dokonce exkluzivně premiéra, je tomu tak? Nebo ne? Je to tak vlastně, jako běží to tady teď vlastně poprvé a je to vlastně videoklip, který jsme natáčeli jako takový report z turné, co jsme dělali s Lunatikama vlastně minulý rok, co jsme dělali jako předskokán. A pak jsme točili vlastně na předskokancí, jsem předskokoval Košín. No, v Sesazu to bylo všechno a jako pro mě to takový jako srdcový videoklip, že se tam vlastně zachycuje 2 měsíce naší práce, všechno, co se vlastně dělo. Ty máš okolo sebe docela dobrý tým, že jo, holky, který s tebou tancují, můžeme jmenovat, jak se jmenuje tvoje skupina? Je to Just Incredible Team a je to vlastně skupina, kterou jsem založil asi před 4 rokama a vedu ji vlastně od té doby, spolupracovali jsme s řádkou jako umělců v Čechách i zahraničí a je to super, moc mě to baví pořád. Kde tě lidi můžou vidět? Poslední otázka, Meta. Určitě koncerty mám hlavně v Praze nejčastěji, protože tady žiju a jinak
jinak prostě různý koncerty po republice máme, spolupracujeme třeba s Patricí Vítek na Slovensku nebo s Tomasem Puskélerem. Možná na Facebooku. Na Facebooku určitě tam lidi najdou, kdyby si našli facebook.com/@pardus, metpardus. A nebo lomeno Jig Team, jo, it's a team. Tak to je vlastně moje skupina. Tak díky moc za to, že jsi byl naším dnešním hostem, Matt Pardus. Děkuju moc. Ani dnes nechybí novinky ze zahraničí. Máme jich pro vás hned několik a mě osobně nejvíc zaujala informace, že Robert Pattinson neumí líbat. Tak vidíte, holky, se slavnýma klukama není vlastně vůbec o co stát. Upír Robert Pattinson se přiznal k tomu, že hlasitě líbá. Důkazem je prý jeho poslední část Twilight ságy, v níž se líbá každou chvíli a vždy se přitom ozve podivné skřípání. Právě jsem si toho všimnul, nechal se slyšet zděšený Robert. Zní to jako když chodím ve svých nových gumácích. Vůbec tomu nerozumím, Merty jsou něco jako vakuovač nebo co, postěžoval si Robert. No škoda, že neznáme názor jeho zavakuované filmové partnerky Kirsten Stewart. Jste podobní někomu ze světových celebrit? Pokud ano, tak teď pozorně poslouchejte. Máme pro vás tip, jak si přijít na pěkný balík peněz, stejně jako to udělala 32-letá Angličanka Heidi Egan. Servírka z Velké Británie, která jakoby z oka vypadla vévodkyni Kate Middleton. Díky své neuvěřitelné podobě s manželkou britského následníka trůnu mohla pověsit svoje řemeslo na hřebík a stát se profesionální dvojnicí. Jako servírka si vydělávala v přepočtu 180 korun za hodinu. Jako dvojnice si přijde na 20 000 za den. To se hol někdo umí narodit. Realitní kanceláře v Hollywoodu mají žně. Dalším, kdo nabízí svůj dům ke koupi, je Leonardo DiCaprio. Své honosné sídlo na pobřeží Tichého oceánu nabízí za 23 milionů dolarů, tedy v přepočtu za nějakých 460 milionů korun. Pokud je to pro vás přeci jen trochu moc velký ranec, můžete si ho třeba jenom pronajmout na měsíc za pouhých 150 tisíc dolarů, tedy zhruba za 3 miliony korun. A to už by šlo, ne? No tak asi ne, no, ale na mácháči je taky hezky. Herečka Michaela Maurerová má krásná dvojčátka, ale i tak netráví svůj čas jenom s nima doma. My jsme ji zastihli na charitativním čtení pro děti a zjistili jsme o ní několik pikantností, a to ohledně svatby, ale taky nás překvapilo její tajemství na štíhlou postavičku. Michaela Maurerová si po desetiletém soužití vzala otce společných dvojčátek. Obřad se konal v altánu u Zbyrošského zámku. Manželé jsou už skoro 4 měsíce a klape jim to výborně. Po svatbě všechno v pohodě. V podstatě pro nás svatba byla jenom takový velký mejdán a aby jsme donutili spoustu kamarádů, kteří furt neměli čas, aby se ho udělali a zapařili s náma v ten jeden den a přitom jsme si řekli, že se pořád máme celá rodina rádi. My jsme se vlastně brali všichni čtyři, protože to ano před tím oltářem říkal i malý Pepa, i Madla. Novomanželé si svatební cestu moc neužili a tak ještě společnou dovolenou plánují. Dovolená to je něco, po čem právě toužím a k čemu tak jako pomalu se směřuju, protože naše svatební dovolená byly 2 dny v Litomyšle, takže ještě jsme si úplně nedáchli. Maminka 3letých dvojčat Pepíčka a Magdalénky, herečka Michaela Maurerová, má tak skvělou postavu, že nám to prostě nedalo a museli jsme se jí zeptat, jak to vlastně dělá. Tohle to, jak vypadám já, ty vyhublí ženský jsou spíš jako ikonami homosexuálních návrhářů, než by se to opravdu chlapům líbilo. Chlapi mají rádi ženskou, která má prsa a zadek. Míša Maurerová se nám svěřila s tím, že své 2 rozkošné děti miluje, ale jak sama říká, je typická vítací máma, což znamená, že se s nimi občas ráda rozloučí a jde pracovat a pak se s nimi zase zuřivě vítá. Naším dalším hostem ve studiu Bulvárku je náš oblíbený mediální expert Vilém Besr, redaktor deníku Blesk. Vildo, zdravím tě, dobrý večer. Dnešní téma bude žabomyší války. My jsme něco naťukli s mým hostem Mattem Pardusem. V podstatě mě zajímá tvůj pohled na žabomyší války v showbiznisu. Kdo se jí hodně účastní, kdo si na tom založil tak trochu kariéru? Já si myslím, že na prvním místě určitě musíme jmenovat Agátu Hanichovou, která jako hodně ráda se pouští do svých kolegyň i kolegů a kolikrát mi to přijde i, že má jako klobouk se jménama a vytáhne a do toho člověka se pustí, aniž by vlastně byl nějaký velký důvod k tomu. Přesně, ty to z pozice vlastně toho mediálního experta hodnotíš, jak ona vám tím vlastně poskytuje určitou potravu, že jo, to je asi i ten záměr. Tak zkus mi říct lidský hledisko a hledisko teda bulvárního novináře. Já si myslím, že lidský hledisko v tom nehraje takovou velkou roli, protože ty lidi, kteří se pohybují v médiích, tak na to si musí prostě zvyknout a od Agáty už se obrnili, myslím.
Jo, to je pravda. A pro tebe je to vhodná potrava z hlediska toho člověka, který vlastně sedí u té počítačové klávesnice a ťuká ty informace. Samozřejmě, kolikrát to téma je hodně výživný. Aha. Pojďme dál k nějakým žabomyším válkám. Dost častý války bývají mezi bývalou ženou a vlastně v podstatě milenkou, ať už sportovce a tak dále. Pojďme jmenovat nějaký páry. Tam bych jmenoval asi na prvním místě Renatu Řepkovou a Vlaďku Erbovou. Sokyně přímo, ano. Kde vlastně Renata se do té války pustila i přes děti a Vlaďka to chvilku jako neměla moc jednoduchý. Takže spíš seš na straně Vlaďky Erbový v tomhletom. Tam jsem na straně určitě Vlaďky Erbový. Co v případě Katky Šlégrový a pana Šlégra? Tam už je to v pořádku. Naštěstí taky tam chvilku byl velký spor, ale podařila se najít společná cesta a Jirka se s Kateřinou domluvili a už je to v pořádku. Je malá Jessie, tráví čas se s tátou svým. Tak, to je pravda. Častý téma taky byl třeba Sámer Issa versus ta Agáta Hanichová nebo jiný celebrity. Tam se na to díváš jak? Tak to jsou takový ty rozpory po rozchodu. Takže tam to víceméně jde jenom o tu zášť vůči bývalému partnerovi, si myslím. Máš pocit, že stejně je to ve světě, že taky ty žabomyší spory v podstatě živí do jistý míry bulvár, nebo tady u nás je na to koukáno trošku jinak? Já mám dojem, že je to úplně to samé. Můžeme změnit něco, co zahýbalo světem, nějaká kauza? Za poslední dobu bych řekl asi Tom Cruise a Katie Holmes. To je tak jako nejvýraznější. Mně taky napadá válka dost výrazná, možná ani ne žabomyší, kdy se Kelly Osbornová opřela do Christiny Aguilery vlastně kvůli postavě. Na to se díváš jak, když v podstatě holka, která byla celý život tlustá, se pak opře do holky, která najednou slousla? Kvůli postavám se hádají i modelky mezi sebou, takže já si myslím, že je to úplně normální. Viz Andrea Verešová se Simonou Krajinovou. Mně teda přijde zvláštní, že v podstatě ty chlapy zaostávají za těma ženskýma, že jo? Že je poznat, že my jsme hašteřiví a že v podstatě spíš živí ten bulvár ženský. Je tomu tak? Je tomu tak, ale je to normálně u chlapů. My se spíš domluvíme někde u piva, než aby jsme si to vyříkávali přes média. Dobře, my se nad sebou, Vildo, zamyslíme. Vilém Besser, můj další dnešní host, díky moc. Díky. Žádná star by určitě neměla radost, kdyby potkala na večírku někoho ve stejných šatech. A co teprve, když jí paparazzi nachytají v nějaké nelichotivé situaci? No, to je pak hotová tragédie. Na módní trapasy celebrit se můžete podívat právě teď, v reportáži. I'm sexy and I know it. Hey. Když se stane módní trapas někomu z nás, není to zase taková tragédie, jako když si na sebe nějaký příšerný hadr obleče celebrita. To už je o poprask postaráno a bulvár si na ní pořádně smlsne. Ani světovým star se totiž nevyhýbají průšvihy typu koláče v podpaží nebo díry a špína na oblečení. Například u známého ochmelky Mickeyho Rourka nás už nějaké ty fleky nezarazí. Ovšem, tady si Mickey asi cvrknul do kalhot. A to už je i na něho vážně síla. Módní trapas může být i otázkou vkusu. Ne každý má pro módu cit a některé celebrity, jako třeba Katy Perry, doma asi nemají zrcadlo a ráno na sebe hodí oblečení jako po babičce. I českým hvězdám dělá problém vkusně se vyfiknout a někdy to pořádně přeženou. Pamatujete na krále kožichů Leoše Mareše? Musí se mu nechat, že kožichy ho proslavili. To jo, ale jinak to byl vážně úlet. Teď už ale od nich naštěstí upustil a libuje si v módních krácích. Bulvárek je u konce a vy se můžete těšit opět na zítra, kdy se společně vydáme zase po stopách celebrit. Budu se na vás těšit právě já. Televize 5, 20:30, zítra Bulvárek. Mějte hezký večer.